looks like that was all a top tier of lightning. Looks like you know. Now put this together. Now put this together. Si puro da ir a mi espa. Uau, tem uma baraca assim. Deep Silicay. Mě stále nebo za náma, tyhle možná za náma, ale... Vzhledám za Gretu. Jo. Mám SMGčko. Něco? Jo, něco ti dám. Mám pocit, že je tady ještě jedna bedna. Nebo ne? Půjdeš ty? Jo, ty jsi tady. Jo. Ale počkej, já ti hodím. Jsme v kruhu, dobrý. Já mám. Trojranka. Tak mi klidně přines, ale není to potřebné úplně. Je tady velká lékárna, co to ani přešli. Tady bylo za oknem. Ale náboje? Jo, ty jsou vybraný. Tak to bylo vedle té lékárny. Cože? To mini město. Tady před námi asi bude dost lidí. Já zkoukal, když jsem tady projítával, že tam byly tak 4-5 dešníků. No. Stromofilie. Tady bedna vybraná, nahoře, no. Čekaně. Kurva.
ale myslím, že tam ještě někdo je. Nejdi, no, já jsem tam proběh. Hele, proč jsme tady rozprcaný na třech místech? Jo. Já jsem křovák. Já tady volně běhám jak slepice na ráně. Když budeme mít kliku, tak kruh bude dole. Když ne, tak bude nahoře na farmě. Jsme měli tým tak se jmenem křováci, typo. Jo. Hele, a přijde mi, že jako máme prý tady prostor, kde už nikdo není. A jenom ty poslední tři. Jo. 45 mám dvojce. Úplně daleko. Tam jak jsou ty dva stožáry vysokého napětí, nevím, jestli vidíš. Já je nevidím. Koši tam ty vole u nějakého nákladňáku. A nebudu na nic střílet, počkám se. Tamhle na Southwest, jak je ta věžička na kopci, tak tam někdo něco staví, nějakou pevnost. Ty to asi máš mimo dohled už, ale... Tak schválně. Ty vole, zpátky. Stromu. Takhle mi pojď. Nejblíž, no. Hele, my na tebe počkáme, jo? Jak tebe prostředkem. No, teď já sprintuju tady co nejkratší cestou. Mezi stromy. Piče, no piče, je tady výlez? Je tady výlez? Není tady výlez! Mám zelenou lasůtku. Jde to prolézt kolem té skály úplně po tom kraji, nebo ne? To už asi ne to. To už se asi uzavře, ale kruh. Tam to nevypadá. A bylo by to komický ukončit tu poslední hru takhle. Ne, to bylo tam jako ústí ta řeka ven. To nebylo tady. Tady je
sklep. Ale ve sklepe je gír. Mám pistole. Hele, moderátor Jaranka. Pojďte si, já ji nepotřebuju asi. Já vím, no. Já bych tady někam zalez a počítal, co udělá kruh. Takhle si vystavit schody tam nahoru na ten kopec, plochy před námi. Jenom já jako odsaz jdu předem. Jsou tady bedny, hoši. No? Ty vole, les. Ale máme čas. Jo, vidím. Pevnost. No, vidím tamhle u toho. Tak děle, tady není patrno. Ještě je tady bedna někde, jo. Se opevňuju v tom naprostřed. A tam tady taky křovák. Škoda, že to křoví není v kruhu. Ty vole, tam teď je ten výpis byl nějaký velký. Tři jsou dole. Já se stáhnu tady ke Gressovi a půjdeme do kruhu. Co tadyhle ta budka malá? To by byla dobrá napast. Jo, ta je v kruhu, tak do ní můžeme. Past mám, ale nějakou divnou. Ne, elektrická zeď, podle mě, když jí budeš zkusit. Když tomu přiběhne, tak je to sejme. Jo. No, ty vole, tady jen zprostředek je opevněný, doufám, že to vyžene ten kruh. Abych prostě počkal. Neopevníme to tady trochu. Když mi to začne stavět, tak to bude každý.
No to je jasný. Tady máme docela dobrý to, nevíc. Ale nemají to v pevnosti. Chtěl bych tady zleva, jak jsme přišli, to obkroužit. Kde? Jo. Tak, teď bych klidně sprintoval. Ale máme minutu, to dáme hezky do toho kruhu. I tady po skále. Vidíš tady. Před náma. Tamhle, oni tady mají pevnůstku. Jo. Nevědí, no. Lákalo mě vystřelit, ale... Tady je mrtvola, hele, je tam velká lékárna bandáže, jo. Ale bacha, čumějí na nás. Tak. Bacha, teď to tady pojede rychle. Fialový, ne? Ty vole, za mnou! Mám ho, ale jenom jsem ho složil na zem. A ještě jeden, tady! Za stromem. Jo, super. Já se doplazím do kruhu. Modrý asautky, ty vole. Já se schovám, já mám velkou lékárnu. Ty vole, já jsem tam běhnul, on se pěkně schoval, ten hajzl. A vím. Hele. Ty vole, tohle strom není zatím, není v kruhu, do píči. Ale tady ten bude. Ale jsme tři, jo, a zbývají čtyři, takže to my víš, jak jsme to posrali. Hele, co kdybychom šli do toho baráčku? Hele, nasolte. Z boku, u mě. Zprava. Za stromem. Jo. Jo, poslední výhra vyšla.